Dámy a pánové, vítám vás u dalšího Darksiders. Dneska jsme tady zase v podzemí téhleté staré katedrály a dnes, čím si dávala ta mapa, jsem to zapomněl. Aha. I have to admit, for a bunch of weaklings, those humans were full of surprises. Who knows what secrets they buried down here? Sipiš. A já potřebuji inventář, čím se dá ten inventář, pitomej? Ičkem. Ale já potřebuju vlastně mapu, no to je jedno. Každopádně jsem chtěl jenom ukázat, že už jsme vlastně docela daleko. Co tu má? Přemostění hvězdící, či co? Jo, takhle jakože se to odrazí, aha. Stisnkuji nejprve zaměř, poté hvězdící s ní, aha. Aha, ok, zajímavý. Ne, tak. Tak když ty teď kliknu. Ale já jsem zmačkal špatné tlačítko, já jsem chtěl jít dopředu a místo toho jsem šel do... No dobře, to je jedno. No comment. Tak. Tu nic není. Tam je nějaký most, to je mi jedno. Okay. Máme další bránu. Nechci znít moc chytře, ale tady bude fight. Tamhle vidím bednu, tady vidím cestu do prostřed, to teď nechápu. A životy mám, takže to je v pohodě. Kili jdou kili. Jo, aha. Já potřebuju 3 meče dokonce, je. Špatné tačítko. Tak. Výbordelně. Typuji, že to asi mám sjet, co? A tady má se vrátím potom. OK. Co je tady? Jo. Ne, špatné začítko. Počkej, co? Já nemůžu zamířit. To má tak špatný dosah. Ježíši. Dobré. Vyřešíme takhle, ty hvězdíci jsou stejně useless. Zajímavý. Tady je ten meč. Ne, to není meč, to je jenom ten tamhle, co si je. Musíme teď spustit, takže hop. Batman. Ne. Aha. Tak. Dobré. Jo, přesně to jsem si myslel. Určitě jsem viděl prostřed ještě jednu a ta nebyla zobrazena, že jo? Na té mapě, jestli si předtím všimli, takže... ne, jak se to háže? Takhle ne.
Já furt nemůžu přijít na to, já vždycky to spletu a hodím to špatně nějak. Takže, grab. Ne. Já prostě ne, prostě já nevím, jak se to háže. Jak se hážu ty pitomé kraviny, a to už zase dlouho nehrál, a si zase nic nepamatuju. Kucinál. Boj zblízka, přepnout sekundární blok, ne, hněv, ne, vybavení. Předchozí vybavení, kamera, ostatní přehodní stav si přehled zkazu. Střílení, hlavní, sekundární, jo. Já mám prostředkem kolečka, to je určitě, že? Jo, dohoř, prosím tě, tohle není ani tak dobrý jako scéna z Duma, kdy umřeš, ty. To byla aspoň reference na Terminatora, tohle je trapný prostě. Ty se jen topíš prostě v hlavě, ježiš, koho to zajímá. No samozřejmě, že to hážu tímhle. Ale jak se tam do... hele. To je všecko? Vypadá to, že jo. Okay. Tak jo. Připravím se, tu mám. Tady je to zase někam. A tamhle mám ten meč. Bezvadné, bezvadné. Tady k němu dokonce můžu zešplhat. A nebo, jako ten pravý profík. A nebo, ne, počkej, tím mám vyšpat zpátky, aha, ok. Prosím, ať tady nic není, já už nechci bojovat, já chci jít rovnou do prostřed. O, oh, hell yeah, díky bohu. Dobře, tohle bylo přesně to, co jsem chtěl udělat. Tak jako musím vylézt nahoru, rozmačnout Ečko, nebo... Ne. Ne, počkej, co? Jak se na to mám zachytit? Počkej, musí to jít někde tu, ne? Ne, tady je cesta totiž. Ne. Tak. Aha. Taky dobrý. A nebudu riskovat, že se může zavřít, takže radši máknu. A teď počkat. Oh, tamhle jsem ještě... nezmačkl meč totiž. Tak. Jo, přesně. Ne! Pane bože, přísám bohu, jestli mi tady dají další lokaci, kterou já bude plná lávy, tak budu triggered. Já tak nesnaším tu lávu v této hře, to je úplně prostě hrozný. A najít ty skoky tady, ty tyž blbé plošinovky. A skákačky a podobné věci. Jo, ne. Ježi... Dobré. Ne, prostě, já to nebudu komentovat, to se nestalo. Uf, štěstí, že za to můžu zachytit, tak se můžu jít někam, no, umřít. Tak, hezky vyskáčem, opatrně. Proč tu ještě skočím dřív, aby mě to nezabilo. Zmáč jsem to dvakrát, měl jsem to podržet, skvělý. Nepište mi, že špatně skáču, prosím. Já vím, že špatně skáču, já prostě se do toho nemůžu prostě dostat, do toho skákání v této hře. Ale ani za boha. Tak. Jej, savík, dokonce. Batman. Guess what I got. Takže další na řadě je tadle. Tak, tady to vypadá větší. No, taky, že to je větší. Dokonce cutscénu nám to museli hodit. Dobře, vybušné, budeme potřebovat nějaké věci. Tam se k tomu musíme dostat, okej. Okay.
Jo, tam máme ty výbušné bomby a tady je další, dobré. Budeme odbouchávat hodně věcí a musíme pod ten vodopád lávový. Na to budeme potřebovat ty páčky. A co je tohle? Jasný, to je právě tohleto, dobré, takže budeme muset potočit nejdřív. No, nebudeme muset potočit, protože to nejde. Ne, ty vado. Tohle mi asi nevyjde. Ne. Plány bombovník. Aha, protože to je jiná bomba. Tyto neaktivní lepkavé můžeš sebrat a pak hodit po nepřítel nebo přilepit na zi. Odpališ pomocí ohně. Aha. Takže tyhle ty bouchají jenom když do nich hodíte něco. Výbordelně, tak jsme zpátky. Už jsem na to kápnul pomocí internetu. Takže musíte totiž označit toto a toto a hodit na to tu hvězdici, víte? Taková kravina. Já jsem si ty louče za prvé nevšiml a za druhé jsem úplně zapomněl, že vůbec něco takého umím. Jsem fakt vůl. No každopádně teď by to mělo být easy. Zbytek jsem neviděl, rychle jsem se jen koukl na tuhle velovinu, jelikož si myslím, že zbytek nemůže být tak těžký. Sice tyhle puzzle jsou hrozně prostě dokážu vás naštvat, ale zase tak těžký to není. Jenom prostě musíte se koukat po okolí, hej. Já jsem prostě si nevšiml louče u lávy, jako sorry. Ale prostě... Ne, to proč neskočil? Lávo. Dám ti všechno. Všechno. Počkej, co tam je určitý limit jenom? Ne, chyť se. Dobré. Prostě ne. Ne, nechytí se. Ne, ne, prostě ne. Ne. Teď jsem tak naštvaný. Jo, ono se to už teď bude posovat samo po každý. Dobré, dobré, tak to... Já potřebuji tamhle. No hele, první co musíme udělat je, že musíme s touhle bombou zaběhnout na druhou stranu, tam to odpálit a potom nám něco pomůže na tuhle stranu. Takže tak. A tam na druhé straně vidím, že tam nějaké... Tam to tyž někam vede dozadu, tamhle, nevím jestli, no za to přímo nevede, tam prostě někam to vede. Tak a teď rychle. To nemusím dělat na třikrát. Tak. Takže hodíme toto tady, tak. Teď spojíme teda. Tak, tak, a jeď. Přesně. A teď, co tu je? Oh, cesta, ok. Jo, vlastně tady jsou ty, že jo? Jo, přesně tyhle ty věci, ok. A to máme jednu sochu s mečem. Tím pádem potřebujeme tu druhou ještě. Jakože určitě jo. Teď ještě otázka, jak se dostat tam k tomu. Oh, kucina. Já na něho nemůžu zamířit zase. Protože je moc daleko. Ha. Super. Přemýšlím. Ne. Ano. Co nějakou... Tak jsme zase zpátky. A samozřejmě jsem mačkal špatně tlačítko, protože to šlo hodit na zeď. Takže jo, jsem idiot. No každopádně, tohle teda jsem myslel dobře, jenom prostě jsem špatné tlačítko zmáčknul, takže... Asi tak. To bylo jako moje blbost, já jsem na to přišel, jenom prostě jsem idiot a mačkal jsem blbě tlačítko, jelikož tady ty tlačítka s tím je fakt sranda. A máme tím pádem otevříno. Ale to neznamená, že... No pojď, střelte si.
Ale já nemůžu... Dobré. Já se s nima kašlat nebudu, jako sorry. Uf, dobré. Close. Tak jo. Ne. Tak. Tadle hvězdíce, hej, já přísám, jestli ji budu muset používat tak často, jako v této lokaci. Počkej, co je? Jo, ha, já to musím asi to, co? Jo, ha, jasný. To bylo to nejtěžší, co tady bylo snad. No, jasně, zafuň si. Ale mám meč, takže jdi do. Víš kam. Sword of the Angels. Nějaké duše. Nějaké duše. O bože, tahle místnost. Tak jo. Nemůže být už prakticky nic horšího v té další. Už vím všechny triky. Už vím, jak se hážou ty blbé koule, protože jsem jinak nemožný idiot. Nechápu, jak jsem jako to mohl dvakrát pitomně položit. Každopádně ta poslední místnost už prostě mě nepřekoná. Teď už vím všechno. Nice. A tady k téhleté se nedá dostat. Ne, jste se přišel, takže tohle, jo, přesně. Jsem si říkal, že to je nějaké divné. Mi to nevycházely počty totiž. A musím si dát ty životy. Jsem věděl, že si je mám pošetřit. Gimme. Sice možná tady bude ještě nějaký fight, ale já si myslím, že už asi ne. Mi to rovno pošle dál, takže jo. Aha. Dobře, že jsem si ty životy vzal, protože tohle nevypadá bezpečně. Přesně o tom mluvím. Tak jo, mám, co mám za moveset vlastně, už to zapomněl. Čím, že to dávám ten dash? Jo, ok. Dobré. Ečkem dávám kryt tyhle věci, dobré, si pamatuju ještě. To se mi nepovedlo. Počkej, jak to je, podržet to musím, jo. Přesně. Já ještě si to pamatuju, baby. Jakž takž. A? Nice, to bylo easy. Jo, já už jsem myslel, že normálně teďko jako jsem to zakřik zase. Takže co tu máme za šard? Hněvový šard, jasný. To mi mohlo dojít, když to zahřelo žlutě, že? Ne, nemohlo, správná odpověď. Co bude v bedně? Ten meč? Ne, klíč, že jo, já jsem si říkal, ty jo. A na co máme klíč? Klíč máme... Nebyla tam nahoru nějaké dveře předtím? Tady nic není. Takže to musí být tamhle. Tam přece byly jedny dveře, že jo, že se nepletu, tam byly dveře. Ty tohle to zničit? Mělo by to být. Jo, to bych si ještě musel trefit, ale nic. Kolik mám vůbec nahráno? Když to potom se to střílám, tak kolik mám 20 minut. Tamhle je cápek. A já to chci vzít, takže se tady musím sejmout. Úplně, teď jste neviděli, jak jsem ho rozprskl tu zeď, ale přesně to se stalo. A ty dostaneš tak, cože? Si dovolil moc hoku. Bum. A zase. Ha, nic jste neviděli, to je blbý, co? Si myslím, že ne. Ten všichni vědí, jak to vypadá. Jo, bodní to do toho oka, oh, ta krev, jo. Co mi líbí. Tak. Tyhle ty... Letající svině. No. Ne, tak nesnáším. To máš blbý, co? Když tě můžu sejmout takhle. Tak. Ještě to druhý, jo? Chtěl jsem si zamířit nejdřív, ale dobré. Jak jo?
Prosím tě. Dobré. Tak a nabít to pořádně. Ježiši Krista. Tak. Tady máme nějaký parkouris. Easy peasy. Lemon Jesus. Oh. Co ta písnička? Co to bylo? Takže nějaké mystery. Co je tohle tu, tyjo? Scooby-Doo. Tohle vypadá jako cesta dál. I don't think so, guys. Co máme tady? Aha. Já potřebuji tudíž dva ty sloupy. Ne. Takže musíme jít sem kvůli tomu sloupu, okej. Okay. To jsem tak moc čekal, au. Oh, kur... Žalářník. Oh, hello! Tyve, co to je ta... Fuuu, to je hnusný. Boss fight. To hele, co mě naučili hry? Dobře, tohle mě rozhodně nenaučili hry. Děti, tohle mě nenaučili hry. Tohle. Do světlých spotů střílej. A mlaďte do něho, dokud můžete. A to byste se ještě museli ale trefit do těch světlých spotů, že? O bože, co to sakra? Ne, já chci ten dash, já to mám na altu, já mám čekám spacebar, já jsem idiot. Dobré, to se mi povedlo naštěstí. Boom. Boom. A teď. Potřebuju trochu dash. A teď. A teď ho rozbít. A oh, sakra. Rage mod. I'm sorry bro. Can I borrow this? Thank you. A charge it. A jdem. Tahle kosa dává dobré damage, takže proto bojuju s kosou, jo? Kdyby náhodou někdo říká, proč bojuju to pomalou gun zbraní. Je to proto, že dává dobrou damage. Ha, to je tupec. On si to zničí všecko, ty sloupy, to je hovád. Tak, zpomalil jsem je. Teď ještě jeho. Potřebuji zničit. On je dost silný, to je ten problém. Nebo minimálně má hodně HPček. A on mě štve v téhle hře, že nevidíte jeho health, jo. To mě jako štve dost. Takže já mám rád, když mám přehled. Proto jsem si taky do Terrarie stáhnul, jo. Životy. Mod na životy, protože nemám rád, když si musím furt koukat na toho bossa, abych viděl, kolik má hapeček na to štýdle hře, kde ani nevidíte. O, oh, počkej, já už můžu zabít, ok. O, oh, god damn. Ho, ho, nice. Jak úplně prostě kouká, kde jsem a prostě já za ním. Sneaky a tak, já nevím, bodnu ho jenom. Jo, ty Assassin's Creed Origins League gameplay normálně. Jo, přesně, tahle hra vyšla 2016 a ta hra ještě nebyla, takže je to League gameplay. Jste nečekali, co? Dobře, ale tady byly, ne, to ne, ty dveře nikam nevejdou, žádné, okej, okay, takže vejdou, já jsem řekl vejdou, dobře, to je, neřeš, jak bych to neřekl, já jsem říct, nejdou, nevedou, tak, přesně to jsem chtěl, počkej, co, my jdem dolů, já myslím, že jdem na, no dobře, nahoru to nejde, takže jsem neřekl nic, tam je nějakou, tu, a to je jediná cesta, takže, otevře se to, nebo, jo, dobře, takže tady to budeme zase odpalovat, jim to louče, takže začneme tímhle. A myslím, že to nějak sestříhám a bude to v pohodě. Já jsem chtěl, už bych to ukončil asi za chvilku.
Ona nehoří ta louč? Aha. Jaj. Ježiši. O, sakra. Ne. Jo, to je blbost. Sakra. Já co musím udělat zase je, že musím zpomalit. Takhle přesně ne. Tímhle tím. Tak a teď. Sakra. Ne. Kdyby tu nebyli ti druzí ještě, tak je to lehčí. Sakra. Promiň, já zrovna dělám tady kosení, to nemůžeš použít, co je to blbý? Ještě moment. Ah. Chargy, chargy, chargy. A jedem. Sakra, to jsem mu moc neubral. Ty mě nezajímáš. Prostě už umři jenom. Dobré. Znova? Ty má tolik hápek. Ježíš. Proč tady všichni mají tolik hápeček? Je to sranda? Fakt vám to přijde vtipný? Ha. Jo, aha, jasný. Mně totiž ne. No dobré. Já se dostanu přes tuhle část, v příštím díle se uvidíme zase zpátky, po tom co to projdu, jelikož to trafný akci. A jo, děkuji za sledování, pokud se na to video líbilo, tak vždycky ohodnujte to nějakým tím komentíkem, lajkem, případně mi můžete dát odběr nebo tohle video sdílet. A uvidíme se u dalšího Darksiders, po případě jiné hry, takže zatím čus.